Ahoj, ahoj, a už jsem tady zas. Venku je tma a zima, takže to uděláme zase z domova. A já jsem si tady něco našel. Tohle ta zpráva je stará dobře 2 měsíce. Já jsem si to uložil, protože mě to přišlo zajímavé. A tak já vám teď něco přečtu. Jak nahradit ruskou ropu? Jo? Ono se před 2 měsíci mluvilo hodně o plynu a tak jak je teď situace v Evropě s plynem, to všichni víme, jak vidíme, jak Němci panikařej, jo. A nikdo nemůže říct, že Rus nemá smysl pro humor. Odstavit plyn, když je ještě léto, aby vám dali ochutnat, tak jako jak to asi bude, blbý. Až začne topná sezóna. Teď ještě, když o nic nejde, tak já s pobavením sleduju, jak hlavně Němci panikařejí. Protože celý jejich business model je postavený na laciných surovinách, převážně z Ruska. Jo? Takže v plynu nemám nic, ale líbí se mi v Evropě. Je to v angličtině, takže já vám to přeložím. Takže čím nahradit ruskou ropu? Těch možností je několik. Evropská unie bere ropu z několika míst. Z 5 nebo 6. Tak se teď na jednotlivé ty země podíváme. Takže Rusko dodává do Evropské unie 27, nebo dodávalo 27% ropy. 27, to je důležité, to si pamatujte. 27% ropy dodávalo Rusko. Ruská ropa teď Evropské unii nevoní, je ideologicky špinavá, takže a je nutný ji nahradit. Tak kam teda půjdeme? Tak půjdeme za dodavatelem číslo 2. Na druhém místě je Norsko. Jo? Norsko, oni to mají šábnutý s Angličanama, takže tady v těch zemích nenajdete Velkou Británii. Takže Norsko na krásném druhém místě, kolik procent teda dodává Norsko? Když 27 dodává Rusko, kolik dodává Norsko na druhém místě? Tak doufám, že sedíte, protože je to krásných 8%. Jo, znovu připomenu, 27 Rusové, pak dlouho nic a 8 Norsko. Když tam Uršula přijela a povídá, nebo když se s nima spojila a říká, to je málo, tak Norové si sedli a spočítali, že když budou mít lepší čerpadla a zvýšej produkci, tak by do 2024 to mohli z těch 8 zvýšit na 9. Co jsme na 9, jo? Takže to je Norsko. Se 6% na třetím místě se umisťuje Kazachstán. Kazachstán má hodně velký zásoby a je tady hodně o tom povídání. Nicméně je tam takový malý problém, že ty terminály, kam Kazaši posílají tu svoji ropu, tak ty trubky jdou přes Jižní Rusko a Rusové už před 2 týdny se nechali slyšet, že jo, když nás tady bombardujete, tak my vám za to nepovolej to. Takže to je Kazachstán. Nigérie má taky spoustu, to je Nigérie, bohatá země. Jo, to, že, nebo je bohatá na ropu. To, že není bohatá, to je příběh na jindy. Se 6% Nigérie, jo, dávat víc nemůže, protože na to nemá postavený rafinérie.
Jo? A než by je postavilo, nebo hlavně kdo by investoval do Nigérie, aby za lepší rafinérie, jo? A nemůže pomoct Evropě. Máme tady Střední východ. Střední východ, tak převážně a jsou to Saudi a Emiráty. Takže Střední východ, ten zhruba nabízí, ten by mohl dávat do Evropy, tady jsem se nedočet kolik. No důležitý je, co řekli. Saudi řekli, vzkázali Evropské unii, že ne. Protože a jednak tam mají několik nestabilních regionů, jako třeba Jemen, ale hlavní důvod, proč nechtějí dodávat Evropě, a to je ten samý důvod, proč nechtějí dodávat Američanům, když tam Biden byl a prosil, že chce ropu, protože nechce ztratit svého největšího odběratele, kterým je Čína. Ano, Čína bere, protože nemá svoje zdroje, tak Čína bere nejvíc ropy a ze středního, od Saúdské Arábie. A proč Saudi dávají přednost Číňanům a před Evropskou unii a Američanům, no to dává perfektní smysl. Číňani platí dobře a včas. A do budoucna nevypadá, že by se na tom něco mělo měnit. Podívejte se, v jakém stavu je ekonomika Evropské unie anebo Američani. Jo? Ty, čeho mají hodně, je dluhy a nějaká budoucnost. No já, kdybych byl v Saúdské Arábie, tak budu vážně, vážně přemýšlet na tom, komu budu dodávat ropu a Evropská unie to nebude teda. Ta už brzo bude. No, víte kde. Když doma budou mít tu samou teplotu, co bude venku, tak nejspíš budou v ulicích. A jestli si Němci, dneska jsem četl, jestli si Němci myslejí, že když vám bude doma zima, tak oni udělají nějaký centra, kam se lidi budou moct přijít ohřát. Jo. Já vám garantuju, že ty lidi, kteří přijdou do těch center se ohřát, jo, tak ty nebudou vděční německé vládě za to, že jim nějaký centrum postavila. Ty tam přijdou a budou nasraní jako nikdy předtím. A když bude hodně, tak to hodně nasraného potom taky nemusí Německo zvládnout. Takže v Evropské unii v Bruseli už to brzo bude pěkně zajímavé. Ale zpátky k tomu, k té ropě. Brazílie taky by mohla dávat, jo, má toho hodně. Ale jak víme, Brazílie se víc a víc kamarádí s Ruskem, protože je taky členem BRICS. Venezuela další mohla by, ale proč by to dělali? Spojené státy. Spojené státy už se staly největším dodavatelem plynu a minulý týden jsem četl, že teďko číslo jedna už není Rusko, ale nejvíc dodává teďko USA plynu, vozí to do Evropy těma novejma loděma, zkapalněný. Ty samý lodě, které jedou na to nejhorší svinstvo, na mazut, jo, že vám budou říkat, že se musíte uskromnit, že musíte se chovat ekologicky, ale oni můžou se chovat, jak chtějí. Tak, hlavní důvod, proč Američani nemůžou dávat ropu do Evropské unie, a je nejspíš ten, že oni sice hodně těžejí, ale taky hodně spotřebují. Američani jsou největší plejtváci a všeho. Takže hodně toho vytěžejí, ale taky nejvíc spotřebují. A navíc americká ropa je lehká. To není
To není ta těžká, nebo jo, ta ropa, která, ono je jich víc, těch druhů, jo, Brent, to je takový ten standard, ale to je ta těžší, jo. Třeba Rusko má těžkou ropu, jo, Američani lehkou. Ta je dobrá akorát tak na to, aby se dala používat, z toho dělat buď diesel nebo všelijaký benzíny. Jo, jak pro auta, tak pro letadla, ale na všechny ostatní věci, včetně, nevím, asfalt z toho neuděláte, jo, na opravu silnic nebo na budování nových, jo, na to budou muset si Američani brát tu ropu od někud odjinud. A na spoustu jiných věcí je potřeba. Tím to neznamená, že jedna je horší a druhá lepší. Akorát je tam jsou jiný využití, jo? Jiný využití. A z té těžké se dá dělat taky, a kromě těch věcí jako silnice a tohle, se dá dělat taky palivo, jo? A naopak to ovšem nejde. Jo? Z lehký se tyhle ty věci dělat nemají. No a poslední je tady Kanada. No a Kanada, ta by znovu mohla, ale už teď, a toto je článek z roku 2021, nebo to, ty údaje v tom článku, ten článek je starý 2 měsíce, ale ty údaje jsou naposledy z 2021 a už tenkrát Kanada, no, má to vytočený úplně na maximum, nemůže dávat víc. Takže to je kropě. Takže už v Čechách, až nebudete mít plyn a elektriku na tu nebudete mít, a až nebude ani ropa, to znamená, že žádný nebude průmysl vyrábět, se nebude, tak to nevím. To fakt nevím, co budete dělat. Ale rozhodli jste se, chtěli jste na západ, vadili vám bohatý Rusové v Karlových Varech s narvanýma peněženkama, radši jste preferovali a Ukrajince s holým zadkem, no tak hold, komu není rady, tomu není pomoci. Takže, a nevím, no asi. Ne, asi se sestěhovat, začít sbírat nějaký klestí, no. Takže se loučím.